Naši věrní televizní diváci, vítám vás u 46. vysílání televizního studia Epigon. Dnešní vysílání je celé věnováno ustavujícímu zasedání zastupitelstva města Vimperk. Přeji vám ničím nerušené sledování našeho zpravodajství. Ve čtvrtek 6. listopadu proběhlo v sále městského kulturního střediska ustavující zasedání nově zvoleného zastupitelstva města. Vimperští zastupitelé mezi sebou zvolili nové vedení města. Starostkou se stala Jaroslava Martanová a místostarostou Jiří Cajs. V radě města Vimperk dále zasednou Karel Hudeček, Stanislav Hlava a Bohumil Petrášek. Na průběh prvního jednání nového zastupitelstva se podíváme v následující reportáži. Dobré odpoledne, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, milí hosté. Vítám vás na ustavujícím zasedání zastupitelstva města Vimperk, které vzešlo z voleb v letošním roce. Dovolím si upozornit všechny na to, že z jednání je pořizován zvukový záznam, který bude zveřejněn na webových stránkách města, a dále je pořizován kamerový záznam, kdy tato reportáž bude v kabelové televizi. Poprosím všechny přítomné, aby stišili vyzvánění svých mobilních telefonů, aby nebylo zvoněním mobilních telefonů rušeno jednání zastupitelstva. Zastupitelé dostali návrh programu města dnešního jednání a ještě si dovolím říci, že v současné době je přítomno 17 zastupitelů, tedy všichni zastupitelé, takže jednání zastupitelstva je usnášení schopné. Konstatuji, že výsledky do voleb ve volbách do zastupitelstva města Vimperk nebyly v zákonné lhůtě napadeny žádným podáním, a proto bylo ustavující jednání zastupitelstvo svoláno v zákonném termínu do 15 dnů ode dne uplynutí lhůty od podání návrhu na přezkum zákonnosti voleb, a informace o konání zastupitelstva města byla zveřejněna v souladu se zákonem na dobu 7 dní, a to od 29. října letošního roku do 6. listopadu. Na úřední desce a zároveň i na elektronické úřední desce. Program dnešního jednání je následující. Za prvé zahájení, za druhé volba mandátové, volební a návrhové komise, za třetí jednání a zpráva mandátové komise, za čtvrté složení slibu členů zastupitelstva města, za páté volba starosty, místostarosty a dalších členů rady města, za šesté volba orgánů zastupitelstva města, to je finančního a kontrolního výboru, za sedmé stanovení výše odměny a příplatků pro neuvolněné členy zastupitelstva a výše odměn pro nečleny zastupitelstva vykonávající funkci předsedy nebo člena výboru, komise nebo zvláštního orgánu obce. Za osmé informace o jednacím řádu zastupitelstva města a výborů zastupitelstva města. Za deváté návrh územního plánu města Vimperk. Za desáté diskuze a za jedenácté závěr. Má někdo připomínky k tomuto programu? Hlásí se magister Dvořák. Vážený pane starosto, paní místostarostko, kolegyně a kolegové, na základě širší dohody, jak s navrhovanou koalicí, tak s opozicí, navrhujeme před bodem 6 zařadit usnesení o rozhodnutí ustanovení výboru pro rozvoj města. Dnes mám připravené usnesení a všechny ty věci týkající se tohodle, a že bychom potom tu šestku, zároveň teda byla volba orgánu finančního, kontrolní a případně po schválení i výboru pro rozvoj. Má někdo další připomínku k dnešnímu programu? Takže budeme hlasovat o programu s tou jednou navrženou změnou. Kdo je pro toto změní programu? 17 pro. Děkuji. Návrh byl schválen. Druhým bodem dnešního jednání zastupitelstva je volba mandátové, volební a návrhové komise. Předkládám návrh na složení jedné společné tříčlenné komise pro všechny tři tyto obsáhlé agendy. Takže navrhuji paní magistru Dagmar Rikrovou, paní doktorku Šárku Janáskovou a pana Luboše Drenčenyho.
Ptám se, navržených za kandidaturu přijímají? Vidím pokynutím hlavy, že ano. Takže budeme, pokud není jiný návrh, nevidím, takže budeme hlasovat o návrhu jako o celku. Kdo souhlasí s takto složenou komisí? 17 pro. Děkuji, máme schválenou mandátovou volební a návrhovou komisi a žádám mandátovou komisi o připravení zprávy o výsledku voleb a prosím paní magistru Rikrovou, zda by přednesla zprávu o výsledku voleb do zastupitelstva města Vimperk. Zpráva mandátové komise pro volby do zastupitelstev obcí 2014. V obci bylo utvořeno 7 volebních okrsků, v seznamu voličů bylo zapsáno 6163 občanů, voleb se zúčastnilo 2416 voličů, účast na volbách činila 39,2%. Platných odevzdaných úředních obálek bylo 2413. Pro kandidáty volebních stran bylo odevzdáno celkem platných 36395 hlasů. Z toho KDU-ČSL 3809 hlasů, 2 mandáty. Jihočeši 2012 5285 hlasů, 3 mandáty. Volba pro město 4506 hlasů, 2 mandáty. Nezávislí a TOP 09 1216 hlasů, žádný mandát. ODS 3677 hlasů, 2 mandáty. SNK, Evropští demokraté, 4854 hlasů, 3 mandáty. ČSSD, 3717 hlasů, 2 mandáty. Strana zelených, 1438 hlasů, žádný mandát. ANO 2011, 3898 hlasů, 2 mandáty. KSČM, 2695 hlasů, 1 mandát. Strana svobodných občanů, 1300 hlasů, žádný mandát. Do zastupitelstva byli právoplatně zvoleni tito kandidáti. Stanislav Hlava, 628 hlasů, KDU-ČSL. Magistr Josef Bejček, 369 hlasů, kandidát KDU-ČSL. Magistr Pavel Dvořák, 538 hlasů, kandidát Jihočeši 2012. Luboš Drenčeny, 499 hlasů, kandidát Jihočeši 2012. Zdeněk Kutil, 363 hlasů, kandidát Jihočeši 2012. Inženýr Bohumil Petrášek, 525 hlasů, volba pro město. Paní doktorka Šárka Janásková, 514 hlasů, volba pro město. Magistra Dagmar Rikrová, 481 hlasů, ODS. Inženýr Jiří Cajs, 396 hlasů, kandidát ODS. Inženýrka Jaroslava Martanová, 860 hlasů, kandidátka SNK Evropští demokraté. Karel Beránek, 403 hlasů, SNK Evropští demokraté. Inženýr Karel Hudeček, 369 hlasů, kandidát SNK Evropští demokraté. Inženýr Petr Bednarčík, 428 hlasů, ČSSD. Magistr Karel Střeleček, 341 hlasů, ČSSD. Lukáš Sýs, 448 hlasů, kandidát ANO 2011. Tomáš Koška, 379 hlasů, kandidát ANO 2011. A inženýr Jaroslav Zámečník, 308 hlasů, kandidát KSČM. A nyní přistoupíme k bodu číslo 4, kterým je slib zastupitelů města. Před složením slibu upozorňuji, že odmítnutí složit slib nebo složení slibu s výhradou má za následek zánik mandátu. Složení slibu proběhne tak, že já přečtu zákonem předepsaný text slibu, poté jmenovitě vyzvu přítomné zastupitele k tomu, aby složili slib do mých rukou, a to podáním ruky a slovem slibuji. Zároveň tento slib potvrdíte podpisem. Já potom nakonec složím slib do
rukou nejstaršího člena zastupitelstva, kterým je nestor zastupitelstva pan inženýr Jaroslav Zámečník. Slib zastupitele. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Prosím pana Stanislava Hlavu. Prosím pana magistra Josefa Bejčka. Prosím pana magistra Pavla Dvořáka. Prosím pana Luboše Drenčenyho. Prosím pana Zdeňka Kutila. Prosím paní doktorku Šárku Janáskovou. Prosím paní magistru Dagmar Krovou. Prosím pana inženýra Jiřího Cajze. Prosím paní inženýrku Jaroslavu Martanovou. Prosím pana Karla Beránka. Prosím pana inženýra Karla Hudečka.
Prosím pana inženýra Petra Bednarčíka. Dále prosím pana magistra Karla Střelečka. Prosím pana Lukáše Sise. Prosím pana Tomáše Košku. Prosím pana inženýra Jaroslava Zámečníka. Konstatuji, že žádný člen ze zastupitelstva neodmítl složit slib, ani nesložil slib s výhradou, takže všichni zvolení zastupitelé jsou právoplatnými členy zastupitelstva. Přecházíme k bodu číslo 5, kterým je volba starosty, místostarosty a dalších členů Rady města Vimperk. Konstatuji, že nestanoví-li zastupitelstvo jinak, probíhá volba starosty, místostarosty veřejně hlasováním. Změnu způsobu hlasování na tajné musí schválit zastupitelstvo. Upozorňuji na to, že nejdříve se volí starosta, po jeho zvolení, případně nezvolení žádného kandidáta bude přistoupeno k volbě místostarosty a o jednotlivých kandidátech hlasuje v pořadí, jakém byly navrženy. O platném zvolení konkrétního kandidáta se už nebude v hlasování pokračovat. Takže pan Hlava se hlásí. Takže já navrhuji, aby jako tradičně probíhala volba starosty, místostarosty i členů rady tajně. Já pro záznam zopakuji, že pan Hlava navrhl tajný způsob volby starosty, místostarosty a předpokládám i členů rady města. Budeme o tomto návrhu usnesení hlasovat, takže kdo je pro tajnou volbu podle bodu všech, kteří jsou řešeni v bodu 5, kdo je pro? Dvanáct pro. Kdo je proti? Prosím, držte ruce chvíli nahoře, ať si zapíšeme jména. Je to 5. Pan Drenčiny, pan Kutil, paní Janásková, pan Koška a pan Sís. 5. 12 pro a 5. Takže se nezdržel nikdo. Tajná volba byla schválena. Takže přistupujeme k volbě starosty. Žádám zastupitele o návrh na osobu do funkce starosty. Pan Karel Hudeček se hlásí, prosím na mikrofon. Vážené dámy, vážení pánové, dovolil bych si za naše sdružení SNK Evropští demokraté navrhnout na místo starostky paní inženýrku Jaroslavu Zámečníkovou. Pardon. Paní inženýrku Jaroslavu Martanovou.
Já děkuji, všichni víme, o koho se jedná. Samozřejmě, že to omlouvá trochu tréma z prvních vystoupení zastupitelů. Já děkuji. Je nějaký další návrh? Jestliže ne, takže já poprosím mandátovou a volební komisi, aby připravila hlasovací lístky. Vážení občané, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, v letošním roce jsem v komunálních volbách stála v čele kandidátky strany nezávislých kandidátů Evropští demokraté a získala jsem od občanů našeho města i od občanů našich osad velký mandát, silný mandát. Z tohoto místa bych chtěla poděkovat všem, kteří se mnou byli na této kandidáce, i všem těm, kteří tam nebyli, ale celé 4 roky mě podporovali, radili mi, byli mi nápomocni v té funkci, kterou jsem vykonávala ve funkci místostarostky, protože i jim patří velký dík poděkování za to, čeho jsem dosáhla. Nejenom za práci 4 roky, ale i za práci v předvolební kampani. Velice si toho vážím a zároveň to vnímám jako velký závazek a odpovědnost pro svoji další práci v zastupitelstvu města. Podle mého názoru je funkce starosty službou, službou pro občany, službou pro město a takto bych se k toho chtěla zhostit. Věřím, že naše společná práce nás všech zastupitelů, kdy bude dobrá atmosféra, povede k rozvoji, prosperitě tohoto města a ke spokojenosti občanů. Po zvážení všech okolností a skutečností a také po dohodě se svým partnerem jsem se rozhodla přijmout kandidaturu na post starosty města Vimperk. Já děkuji paní inženýrce Martanové a prosím pana magistra Dvořáka. Vážené vedení města, vážené kolegyně, vážené kolegyně, na základě pověření našeho klubu chceme se vyjádřit k této nominaci, která zde byla. Na základě volebních výsledků jsme reagovali tak, že silný mandát, který si získala, bereme jako bernou minci silné osobnosti a veřejně jsme oznámili, že proti tobě nikdo z Jihočechů nebude kandidovat. Chceme říct při této příležitosti, že jsme byli trošku překvapeni. Bez jistých přece jenom kontaktů, vyjasnění si pozic, bez toho, abychom mluvili o konkrétních věcech týkající se programu do Vimperka, jsme byli velmi překvapeni, že konkrétně vaše uskupení SNKED nestálo o to se nad těchto věcech zamyslet, prodiskutovat a možná, že některé zařadit i do nějakého programu. Myslíme si, že z hlediska vaší pozice a konkrétně tvojí pozice jsme si nezasloužili, aby jsme měli informativní schůzku, která se nesla v nepříznivé atmosféře a abychom po dalších věcech, které jsme měli domluvené, jsme dostali SMS-kou sděleno, že vše je už hotovo. Na základě toho jsme se ze dne na den, nebo z hodiny na hodinu a z uveřejnění textu, jsme se de facto stali, ač jsme nechtěli, jsme se stali jistou opozicí. Protože my jsme se dozvěděli, ano, bezvadný, ty 4 strany jsou mimo, čili my jsme v opozici. Je to pro nás překvapující, je to pro nás jistým způsobem vnucená situace, neboť my jsme, a to chci říct veřejně, na jednání s klubem SNK přišli s konkrétními dohodami na široké koalici i z toho důvodu, že se domníváme, že naše město volilo polarizovaně, že naše město nebylo v situaci naprosté
převahy nějakého uskupení. A my jsme šli na tuto schůzku, na toto jednání s návrhem sklidnění této polarizace a byli jsme víceméně odmítnuti. Je to škoda, že tu šanci, teď mluvím k tobě, Jarko, protože to byl tvůj projekt, ty jsi byla garantem, ty jsi byla královnou a vítězkou, kterou my jsme respektovali, že tento polarizovaný výsledek, jak to čteme my, polarizovaný výsledek voleb, že nebyl z vaší strany snahou uklidnit atmosféru a využít i našich znalostí, našich informací, naší práce pro společný projekt. Z toho důvodu my nepovažujeme tento tvůj projekt za pro nás přijatelný. Říkáme to tak otevřeně, byť to bude tajné hlasování, že na základě rozhodnutí našeho klubu přijímáme opoziční pozici, vyhnu se takovým těm obligátním věcem, že jsme konstruktivní opozice nebo jakákoliv. Prostě budeme opozice, budeme předkládat naše návrhy, ale také čekej od nás velmi fundované a velmi pracovní jednání. Děkuji za pozornost všem. Bylo naším klubem toto povinností říct, že jsme navrhovali modely, které by byly výraznější. Blahopřeju ti k nominaci a přeju ti úspěch. Pane kolego Dvořáku, já děkuji za to a skutečně to tak bylo, že jste mě uznali za výsledku voleb a byla jsem pověřena, za naše SNK jsme byli pověřeni sestavováním jednání. My jsme oslovili postupně všechny kluby a na našem společném jednání, my jsme si vyříkali, co máme, jaké máme k sobě postoje, zhodnotili jsme volební kampaň, zhodnotili jsme výsledky voleb. A dohodli jsme se, že se ještě jednou potkáme. Po situaci, která vládla ve vyjednávání, kdy jsme jednali se zástupci volby pro město, s KDU ČSL, s ODS, následně i s hnutí ANO, s ČSSD, jsme se dohodli pro uklidnění situace ve městě a na základě výsledků spolupráce za tyhle 4 roky a za i to uplynulé období, že našimi blízkými partnery ve vedení města budou zástupci z těchto 3 uskupení. KDU ČSL, Volba pro město a ODS. Ten den, kdy jsme vydávali tiskovou zprávu, jsem tě odeslala e-mailem dopis s tiskovou zprávou, oznámila tě výsledek jednání a nabídla schůzku, abychom se bavili o dalších programových prioritách směřování města. Naprosto respektuji vaše vyjádření, beru to, je to vaše právo a nemám k tomu, co bych více dodala. Já věřím, že najdeme určité věci, kde budou společné. A beru to tak, že to, co jste tady řekli, bude respektováno z naší strany. Všechno je připraveno a já požádám pana tajemníka, aby seznámil zastupitele i přítomnou veřejnost se způsobem volby. Takže volební komise provedla přípravu a teď provede rozdání volebních lístků jednotlivým zastupitelům. Zastupitelé obdrží orazítkovaný volební lístek, na kterém je vepsáno jedno jméno, jeden návrh. Před tímto jménem je vytištěn čtvereček, do kterého volící zastupitel označí křížkem, komu zda navrženému kandidátu dává svůj hlas. Systém je v podstatě stejný jako při říjnových volbách do zastupitelstva města. Upozorňuji, pokud nebude zaškrtnut žádný kandidát nebo nebude lístek odevzdán, zastupitel se tímto zdržel hlasování. Samozřejmě jeden kandidát, tak tohle to neplatí. Hlas je neplatný při jakékoliv jiné úpravě hlasovacího lístku. Například křížky mimo čtvereček, škrtnutí nebo podtržení kandidáta, zakroužkování kandidáta, dopsání jiného kandidáta. Volící zastupitel vstoupí za zástěnu, která je tady za mnou, prosím, můžete
z jedné strany asi jeden po druhém. Tam provede přípravnou úpravu hlasovacího lístku a pak vchodí hlasovací lístek do připravené a zapečetěné urny. Po skončení hlasování volební komise urnu otevře, provede sčítání hlasovacích lístků a vyhlásí výsledek volby. Výsledky tajného hlasování na starostu města Vimperk. Celkem bylo odevzdáno 17 hlasovacích lístků. Žádný hlasovací lístek nebyl neplatný. Kandidátka na starostku inženýrka Jaroslava Martanová obdržela 9 hlasů pro. Takže blahopřeji paní inženýrce Martanové. 9 hlasů pro. Já blahopřeji kolegyni inženýrce Martanové. Ještě než jí podám ruku, tak jí chci moc a moc poděkovat za ty 4 roky spolupráce, které pro mě byly velice příznivé, velice radostné. A chci jí popřát do dalšího období, do těch 4 let, pevné nervy, aby to všechno zvládla. Chci jí popřát hodně radosti z úspěchů a chci jí popřát taky, aby kolem sebe měla lidi, o které se bude moct opřít a aby se jí všechno dařilo a hlavně, aby jí sloužilo zdraví. Moc úspěchů přeju. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, děkuji za důvěru, za 9 hlasů, který jsem obdržela a vynasnažím se, abych práci starostky vykonávala s nejlepší odpovědností, silou, co mě budou stačit a věřím v dobrou spolupráci nás všech. Vzhledem k tomu, že jsem byla zvolena starostkou, tak další jednání zastupitelstva budu řídit ze své pozice. Nyní přestupujeme k bodu volby místostarosty, uvolněného místostarosty města. Prosím o předložení kandidátů za jednotlivá uskupení na post místostarosty města Vimperk. Prosím paní Rikrovou. Navrhuji na post místostarosty města Vimperk kandidáta ODS inženýra Jiřího Cajze. Děkuji. Prosím, jsou další návrhy. Pan Koška. Vážený dámy, vážení pánové, za hnutí ANO bych chtěl navrhnout tady Lukáše Sýse. Děkuji. Další kandidátem je pan Lukáš Sýs. Prosím, jsou ještě další návrhy. Pokud tomu tak není, a tak bych se ráda chtěla zeptat obou dvou kandidátů v pořadí, tak jak byli navrženi, zda přijímají kandidaturu na post místostarosty. Prosím, pana inženýra Cajze. Vážená paní starostko, vážený pane bývalý starosto, vážení zastupitelé, dámy a pánové. Velmi děkuji za přednesení návrhu na kandidaturu místostarosty města Vimperka. Plně si uvědomuji odpovědnost, která na mě tímto krokem doléhá. Budu se maximálním způsobem snažit o plnění všech úkolů vyplývajících z této funkce a jako zvolený zastupitel o naplnění předvolebních slibů, které strana ODS Vimperk, jejíž jsem byl lídrem do komunálních voleb, vyslovila. Po zvážení okolností, včetně časových možností a dohodě s partnerkou, přijímám tuto kandidaturu. Nyní prosím pana Lukáše Sýse o vyjádření se k přijmutí kandidatury. Takže vážená paní starostko, vážený pane bývalý starosto, vážené dámy, vážení pánové, možná je to pro někoho překvapením, že hnutí ANO navrhlo mě na post místostarosty. Jsem v komunální politice ve Vimperku nováčkem, ovšem tato situace nastala takzvaným povolebním vyjednáváním, jak jsme si mohli přečíst v tisku, vyhlášení vlastně paní Martanové. K tomuto bych chtěl jenom v krátkosti říci, že těchto povolebních vyjednávání jsme se zúčastnili jako hnutí ANO. Ovšem ty schůzky, které jsme se zúčastnili, nám jako povolební vyjednávání
nepřišlo, protože vždycky, když jsme se zúčastnili nějaké schůzky, tak nám bylo předneseno, co paní nyní už starostka, co mají v plánu jejich strana, moje sdružení. A když jsme přednesli my jako hnutí ANO nějaký návrh, tak to nebylo nikdy akceptovatelné. Z tohoto důvodu jsme byli jako další tři hnutí nebo strany uvaleni do takové opozice. A náš návrh, který jsme měli na místostarostu při vyjednávání, byl celkem logický z minulého čtyřletého období. Ovšem někteří lidé, někteří lídři zvolených stran, kteří byli zvolení vámi, občany města Vimperk, se své zodpovědnosti zřekli a proto jsme byli nuceni, nebo já jsem nucen přijmout kandidaturu. Ne, že by mi to nějak vadilo, to určitě ne, jinak bych to nepřijímal, ale proto ten návrh padl. Takže, vážená paní starostko, já přijímám kandidaturu na post místostarosty, jsem si plně vědom, co mě čeká a nemine. Pokud se tak stane, budu vám oporou. Doufám, že bychom si rozuměli. Moje rodina je s tímto také smířena, že se nebudu ukazovat tak často doma. A jsem ochoten pro město pracovat na 100%. Děkuji. Děkuji za slova pana Síse. A nyní bychom mohli přistoupit k volbě. Volební komise vyhlašuje výsledky na volbu místostarosty města Vimperk. Celkem bylo odevzdáno 17 hlasovacích lístků. Neplatný hlasovací lístek byl jeden. Platných hlasovacích lístků bylo 16. Kandidát na místostarostu pan Sís získal 5 hlasů. Kandidát na místostarostu inženýr Zeiss získal 11 hlasů. A nyní bychom přestoupili k volbě členů Rady města Vimperk. Rada města Vimperk vzhledem k počtu zastupitelů 17 má 5členou radu. Součástí členů rady je starosta, místostarosta a nyní budou navrhováni 3 kandidáti na post člena rady. Prosím jednotlivá uskupení, aby za tyto svá uskupení navrhovali jednotlivé členy rady. Prosím, pan Karel Beránek. Dobrý odpoledne, večer. Za Sdružení nezávislých kandidátů Evropské demokraty navrhujeme jako člena rady pana inženýra Karla Hudečka. Děkuji. Prosím paní Šárku Janáskovou. Za volbu pro město navrhuji pana inženýra Petráška. Děkuji. Dalším kandidátem je pan Bohumil Petrášek. Prosím, pan Bejček. Za KDU ČSL navrhujeme pana Stanislava Hlavu. Prosím, jsou další kandidáti, pan magistr Dvořák. Vážený přítomní, naše sdružení Jihočeši, který se nestotožňuje s tímto projektem, nenavrhlo žádného kandidáta a domníváme se, že složení rady neodpovídá výsledkům voleb. Máme velké pochybnosti, zda tyto navržení kandidáti jsou natolik voleni jako osobnosti i jako strany, zda nedochází k etickým problémům, neboť pan Hlava je jednatelem městských lesů a zároveň radním. A pro všechny přítomné, proč takto hovořím, z jednoho důvodu, že rada města v tomto složení je zároveň valnou hromadou našich SROček. Čili jinak řečeno, valná hromada bude mít právo rozhodovací
ohledně městských lesů, městských služeb a správy domů. Myslíme si, že to zákonně je to nenapadnutelné, ale eticky nám toto prostě nehraje. Pan Hlava bude součástí rozhodovacího týmu valné hromady a může se podílet i na rozhodnutí, která, myslíme si, můžou být kolizní. Rovněž se domníváme, že pozice SNKED vyšla z voleb, nám nepřipadá její pozice mít starostu a ještě v radě druhého člena za odpovídající. Proto, opakuji znova, jsme se rozhodli a říkáme to veřejně i pro média, i pro vás, že toto nepodpoříme a nebudeme navrhovat kandidáty do této rady. Děkuji. Děkuji panu Dvořákovi za jeho vyjádření, respektujeme jeho názor, je to jeho postoj za jeho Čechů. Prosím další uskupení, jestli někdo z dalších uskupení navrhuje členy rady. Pokud tomu tak není, přistoupíme k volbě členů rady. Vyhlašuji výsledky volby členů rady města Vimperk. Bylo celkem odevzdáno 17 hlasovacích lístků, neplatných hlasovacích lístků bylo 5, platných bylo 12. Kandidát na člena rady Stanislav Hlava obdržel 10 hlasů. Kandidát na člena rady inženýr Karel Hudeček obdržel 10 hlasů. Kandidát na člena rady inženýr Bohumil Petrášek obdržel 12 hlasů. Děkuji za přednesení zprávy volební komise a tím teďko jsme skončili volbu členů rady. A nyní přikročíme k dalšímu bodu našeho programu a to je bod 6a, který jsme si odsouhlasili na doplnění programu, kterým je volba ustanovení výboru pro rozvoj města. Prosím pana kolegu Dvořáka, aby přednesl návrh. Pan Hlava, prosím. Já bych se ještě chtěl poděkovat za zvolení a chtěl bych se vyjádřit k té poznámce pana Dvořáka. Já jsem samozřejmě tenhle ten problém konzultoval s notářem, a bylo mě řečeno, že naopak je žádoucí, aby jednatel byl člen valné hromady, že to u 90% SROček takhle funguje, protože při zasedání valné hromady může jednatel přímo dávat aktuální informace. Takže není to nic nenormálního, je to naopak věc úplně běžná. Děkuji za vyjádření, omlouvám se, že jsem neviděla hlásícího se člena zastupitelstva. Nyní bych udělila slovo panu kolegu Dvořákovi týkající se výboru pro rozvoj města. Prosím. Vážená paní starostko, vážený pane místostarosto, po jednání napříč jednotlivými kluby, jak koaličními, tak opozičními v uvozovkách, jsme dospěli k názoru, že by bylo dobré obnovit výbor pro rozvoj, který by hlavně měl na starosti přípravu klíčových materiálů pro zastupitelstvo, pro rozhodování zastupitelstva, strategických věcech, dlouhodobých věcech, finančních, a tak dále. Proto navrhuji toto usnesení. Zastupitelstvo města rozhodlo ustanovit výbor pro rozvoj města. Toto je usnesení a ještě k tomu důvodová zpráva, to už bude mimo usnesení, že personální zastoupení po dohodě s jednotlivými kluby bychom nechali na příští zastupitelstvo, to znamená listopad nebo prosinci, bychom doplnili. A představa je taková, že by jednotlivé kluby měly mít právo zastoupení v tomto výboru. Jsem za sebe rád, protože v době předminulé nám to fungovalo velmi dobře a jsem rád, teda, že paní starostka, pan místostarosta i členové koalice přijmuli tento bod. Jsme fakt rádi. Děkujeme. Já děkuji za přednesené usnesení. Prosím zapisovatelku návrhu, jestli by bylo možné ještě jednou přečíst návrh usnesení a budeme o tomto návrhu hlasovat. Takže návrh pana Dvořáka je zastupitelstvo města rozhodlo ustanovit výbor pro rozvoj města. Děkuji. Já ještě prosím k tomu, chcete se někdo ze zastupitelů přítomných vyjádřit k tomuto návrhu usnesení?
Pokud tomu tak není, tak nyní budeme hlasovat. Kdo je pro tento návrh usnesení? Zvedněte ruku. 17 pro. Děkuji. Dalším bodem dnešního jednání zastupitelstva je volba orgánů zastupitelstva města, volba finančního a kontrolního výboru. Předsedové kontrolního i finančního výboru musí být členové zastupitelstva města a proto by někdo měl být navržen ze strany zastupitelů. Já prosím jednotlivá uskupení, aby si navrhli za předsedy finančního a kontrolního výboru své kandidáty. Pan kolega Dvořák. Paní starostko, jenom technicky nejdřív budeme dělat kontrolní nebo finanční? Nejprve ustanovíme finanční výbor. Děkuju. Tak prosím návrhy na ustanovení předsedu finančního výboru a jeho členy. Paní Janásková. Za volbu pro město navrhuji pana inženýra Petráška. Na post předsedy finančního výboru. Ano, děkuji. Pan kolega Dvořák. Vážené kolegyně, kolegové, mám technicky. Já navrhuji, aby toto hlasování bylo veřejné. Tak my jsme přijmuli usnesení, které na bod 5, což byla tajná volba starosty, místo starosty a členů rady. A nyní můžeme bez usnesení hlasovat veřejnou volbou v souladu s jednacím řádem zastupitelstva. Tak pan tajemník pokyvuje, takže tak je to správně. Takže budeme hlasovat veřejnou volbou. Prosím, jsou další kandidáti na post předsedy finančního výboru? Pokud tomu tak není, tak návrh na usnesení je. Zastupitelstvo města volí předsedou finančního výboru inženýra Bohumila Petráška s platností od 6. listopadu 2014. Kdo je pro tento návrh usnesení? Prosím, držte ruce nahoře. 14 pro. Děkuji. Kdo je proti tomuto návrhu? 0. Děkuji. Kdo se zdržel? 3. Pan Petrášek, pan Koška, pan. Takže nám souhlasí počet 17. Dále budeme volit předsedu kontrolního výboru. Prosím kandidáty, pan magistr Dvořák. Za klub Jihočeši 2012 navrhujeme jako předsedu pana Zdenka Kutila. Děkuji. Prosím, jsou další kandidáti na post předsedy kontrolního výboru? Pokud tomu tak není, tak návrh na usnesení je. Zastupitelstvo města volí předsedu kontrolního výboru Zdeňka Kutila s platností od 6.11.2014. Omlouvám se. Kdo je pro tento návrh? Hlasujeme, prosím. 13 pro. Kdo je proti tomuto návrhu? 0, nikdo. Kdo se zdržel hlasování? 4, prosím, chviličku ruce. Děkuji. Počty nám souhlasí. Měli bychom nyní navrhnout další členy finančního i kontrolního výboru. První budeme navrhovat členy finančního výboru, tak jak jsme hlasovali v pořadí o předsedovi. Prosím o návrhy členů finančního výboru za jednotlivá uskupení. Pan Kutil. Prosím, navrhuji za Jihočechy pana magistra Dvořáka. Děkuji. Prvním kandidátem je pan magistr Pavel Dvořák. Pan inženýr Zeiss. Za ODS Vimperk navrhuji pana inženýra Paštiku. Děkuji. Dalším kandidátem je pan Paštika. Prosím, Martin Paštika, je to tak? Prosím další kandidáty na členy výboru. Pan Beránek. Já navrhuji za Sdružení závislých kandidátů Evropské demokraty pana Libora Kudláče. Děkuji. Pan magistr Dvořák. Na základě dohod, jak koalice, tak opozice, navrhujeme jako pátého člena pana inženýra Zámečníka. Děkuji. Já bych teď poprosila jednotlivé členy, pokud jsou tady přítomní, aby se k tomu vyjádřili, zda souhlasí s navrženou kandidaturou do výboru. Prosím pana inženýra Zámečníka. Souhlasí. Pan Libor Kudláč je zde přítomen. Souhlasí.
Pan Paštika není zde přítomen, má to odsouhlaseno. Tak. A poprosila ten pátý člen, pan kolega Dvořák. Ano, souhlasím. Děkuji. A nyní bych poprosila pana tajemníka o způsobu volby. Můžeme klidně všechny čtyři najednou, jestli je vůle, nebo pak případně to rozdělit. Pokud je vůle, pokyněte hlavou. Takže budeme, návrh na usnesení je. Zastupitelstvo města volí členy finančního výboru. Magistra Pavla Dvořáka, inženýra Martina Paštiku, pana Libora Kudláče a pana inženýra Jaroslava Zámečníka. Kdo je pro složení tohoto výboru? Sedmnáct pro. Děkuji, takže jsme všichni. A dále budeme volit členy kontrolního výboru. Prosím o návrhy za jednotlivá uskupení. Pan magistr Dvořák. Na základě zase dohod napříč celým zastupitelstvem jako druhého člena navrhujeme Ivetu Preslovou. Děkuji. Navrženým členem je paní Iveta Preslová. Prosím další. Pan Tomáš Koška. Za hnutí ANO navrhujeme Lukáše Sýse. Děkuji. Dál prosím, pan inženýr Bednarčík. Inženýra Miroslava Hrušku. Děkuji. A je ještě další? Pokud pan Bednarčík. Pokud mohu, pak si dovolím navrhnout ještě jednoho člověka, bez toho, aniž bych to s ním konzultoval. Byl bych rád, kdyby mi na to kývnul. Jak víte, tak minulé období jsem zastával funkci předsedy kontrolního výboru a jsem rád, že jste mi tam zvolili lidi, který jsem tam měl. Bez ohledu na to, že to byli lidi starší, zkušenější, z různých politických stran a uskupení, musím říct si jenom jedno, pracovali všichni poctivě, seriózně, bez ohledu na svou stranickou přítomnost a dělalo se mi s nima dobře. Za to jim opravdu děkuji. Nikdy jsme se nedostali dobře, co se týče politických rozhodnutí. Litoval jsem akorát jednoho, že mezi námi není jeden člověk, který vždy upozorňoval, řeknu seriózně, věcně na nedostatky a nešvary a nebál se vystoupit zcela veřejně proti tomu, co považoval za špatné. Tímto člověkem je pro mě zde přítomný zastupitel Karel Beránek. A pane Karle Beránku, já bych byl rád, kdybyste pracoval v kontrolním výboru města. Dobrá. Já vám děkuji. Takže dalším navrženým kandidátem je pan Karel Beránek. Já bych nyní poprosila všechny navržené kandidáty, aby se vyjádřili, zda souhlasí s kandidaturou. Prosím paní Ivetu Preslovou. Děkuji. Prosím pana Lukáše Sýse. Souhlasím. Děkuji. Pan inženýr Hruška. Pan inženýr Hruška souhlasí s opakou na záznam. A prosím pana Beránka o vyjádření. Souhlasím. Děkuji. Přistoupíme k volbě. Navrhuji, abychom o všech čtyřech členech kontrolního výboru hlasovali společně. Pokývnutím hlavy. Je to možné? Takže zastupitelstvo města volí členy kontrolního výboru paní Ivetu Preslovou, pana Lukáše Sýse, pana inženýra Miroslava Hrušku, Miroslava Hrušku a pana Karla Beránka. Kdo je pro tento návrh usnesení? Prosím, hlasujeme. 17 pro. Děkuji. Tím skončila volba předsedů finančního a kontrolního výboru a zároveň skončila volba členů finančního a kontrolního výboru. Český dokumentární film Olga bude promítán v úterý 18. listopadu od 20 hodin. Nový celovečerní dokumentární film režisera Miroslava Janka není pouze popisným životopisem, ale osobním portrétem výjimečné osobnosti první dámy Olgy Havlové. Osobitá žena veřejnosti známá jako manželka Václava Havla a zakladatelka nadace Výbor dobré vůle je zde představena ze své civilní stránky. Janek se tolik nesoustředí na oficiální biografická data, ale nechává promlouvat dosud nezveřejněné archivní záběry a fotografie i osobní zpovědi přátel.
Na středu 19. listopadu je připraven v Městském kulturním středisku ve Vimperku první ročník trhu studijních příležitostí. Burza škol pořádaná Jihočeskou hospodářskou komorou určená pro žáky posledních ročníků základních škol a jejich rodiče začíná úderem 9. hodiny. Divadelní představení s názvem Nájemníci pana Svena aneb Habaďura můžete slednout ve čtvrtek 20. listopadu od 19 hodin a 30 minut. Vimperskému publiku se představí divadelní spolek Čalakovský ze Strakonic. Jaké výhody získáte vyučení nebo maturitou ve Vimperské střední škole? Nikdo jiný vám nedá tak širokou možnost ovládnout klasickou i moderní techniku v oborech pro kluky i děvčata. Od elektromechanika, tesaře, pokrývače, instalatéra a zedníka přes zahradníka, farmáře, opraváře, po kadeřnici, kuchaře nebo floristu. Škola ve Vimperské Nerudovce i s pracovištěm v Prachaticích se na vás těší. www.střední-škola.eu Dnešní blok informací již u konce. Děkujeme za pozornost při jeho sledování a budu se na vás těšit při dalším vysílání televizního studia Epigon.